Mám se dobře. Tak. Kolega Kárský. Takže poprosím návrhový výbor, aby nám přečetl všechny došlé protinávrhy k návrhu usnesení. Takže obdrželi jsme dva pozměňující návrhy. První je první protinávrh od pana Štylera. A tento návrh zní, zůstává římská 1 schvaluje, římská 2 se mění. Ukládá starostovi předložit zastupitelstvu městské části Praha 11 zadávací dokumentaci ke schválení na dalším jednání zastupitelstva. Tak, připravíme hlasování. Hlasujeme návrhu pana Štylera. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 27 pro 15, proti 11, 9 se zdržel, návrh nebyl přijat. Další návrh? Jako druhý protinávrh jsme obdrželi od pana zastupitele Kvítka a to je, týká se změny té částky, takže částku 197 502 588 změnit na 45 milionů korun za jeden rok. Připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 28 pro 13, proti 13, 9 se zdržel, návrh nebyl přijat. Další návrh? Žádný jiný protinávrh jsme neobdrželi, nyní budeme hlasovat o bodu číslo 56 předložené znění. Děkuji, připravím hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 29 pro 22, proti 11, 1 se zdržel, návrh byl přijat.